Stačí vyslovit jedno slovo – Lego. A můžete se vsadit, že se u řady lidí začnou vynořovat úžasné vzpomínky. Převážně z dětství. O šílených fantazijních světech, ve kterých nám tahle stavebnice dovolovala zažívat nespočet dobrodružství. Jako například úmornou bolest paty po šlápnutí na ztracenou kostičku. Já vím, tu bolest jsme zažili všichni. U Lega, na rozdíl od jiných stavebnic, navíc vždy platilo, že se vyplatí tak trochu sejít z cesty návodu, zkombinovat stavebnice do sebe a prostě tvořit. Jenže jsme v roce 2019 a průmysl hraček potřebuje inovace. Značka Lega nezapomíná na videoherní průmysl a i proto jsou populární komediálně laděné licence Lego her. Od Indiana Jonese, Star Wars, přes Lego City Undercover, což je takové GTAčko pro děti, až po vlastní Minecraftový Lego Worlds. Nikdy stále ještě nemohli přímo v těchto hrách interagovat s fyzickou stavebnicí. No, až doteď. Po úspěchu Pokémon Go byla jen otázka času, kdy se začnou rozšířené reality chytat i další společnosti. Zaručuju vám ale, že ze všech možných her v rozšířené realitě Lego s názvem Hidden Side nabízí robustní aplikaci, která nevyžaduje registraci, pak má kompletní českou lokalizaci a plno výzev a zajímavých nápadů ke každé z 8 stavebnic, které jsou dostupné v Česku už od 1. srpna. My jsme dostali na vyzkoušení hned 2. Tu největší, která se jmenuje Strašidelná střední škola v Newbury, to je tahle, a Záhada na hřbitově, což je tohle. Menší set, ale za to s dalšími netradičními figurkami a kostičkami. Základ je tedy jasný, budete stavět. To je celkem přímočaré, ať už u střední školy nebo u hřbitova. Nás překvapilo v redakci, jak rychle jsme se vrátili do dětských let. A vlastně jsem si osobně uvědomil, jak moc mi Lego v životě chybí. Někde máme ještě pečlivě uloženou velkou krabici, kde máme s bráchou hodně stavebnic, právě Lego, a musím je najít. To je ale teďko vedlejší, to hlavní je, že Lego prostě funguje, jak na mladé, tak evidentně i na dospělé. Jsem to živým důkazem. Návod je sice jasný, který ke stavebnicím dostanete. Neprozrazuje vám postup totálně tak, že by vás stavění nebavilo, jak vidíte, je velmi stručný. Naopak, díky speciálním kostičkám, které jsem ještě nikdy neviděl, nebo samolepkám, či třeba velmi netradičním konstrukcím, budete fascinovaně civět. Co to je? Nebo jak to funguje? Například hodiny na střední škole, které lze otáčet a tím nechat vystřelit děsivé oči. Jo, nebo taky hororové pařáty, které vyrazí ze zdí, když pohnete konstrukcí. Nebo pohyblivé paže strašidelného stromu. Nebo třeba kostýmy na jednotlivé figurky. Jo, je zde vidět velký cit pro detail a kvalitní provedení. Myslíš si, že v naší škole někdo straší? Kéž by tady byl Spencer. A kde je? Znáš Spencera. Občas se zatoulá. Asi jste si všimli, že mluvím hodně o hororu a strašení. Tahle edice Hidden Side se vyznačuje svou mysteriózní atmosférou a tématikou. Ačkoliv dobrodružství pouze a jen vaše, nějaká příběhová linka tady od Lega je a slouží jako vodítko pro to, co dělat po sestavení stavebnice. Hlavními hrdiny je Jack Davids a jeho kamarádka Parker, když se dostanou k aplikaci na své mobilní telefony, která jim umožňuje odhalit dávno zapomenutý svět duchů, Jack a Parker musí začít plnit svou povinnost lovců a zahnat děsi zpět, kam patří. Samotný fakt, že hlavními hrdiny jsou de facto youtubeři z mobily, naznačuje, že Lego má jednak fakt pod čepicí. Aha, jednak, co máte dělat vy? Tedy, vytáhnout mobil a zkontrolovat si, zda podporuje váš model rozšířenou realitu. To je důležité. Lze tak udělat na stránkách lego.com/device-check. A pak se vyfotit, protože vám to mega moc sluší. A pak si znova zkontrolovat, zda máte podporovaný model, protože jste to mezi tím zapomněli z toho, jak krásný jste. Já vím, těžký to úděl. Já mám například iPhone X, takže ten je zatím podporován a hurá, stáhnout aplikaci Lego Hidden Side. Ta je samozřejmě zdarma a teoreticky si ji můžete stáhnout i vy teď, okamžitě. Ale pokud nemáte tu stavebnici, tak si moc dlouho nezahrajete. Hra sice obsahuje základní minihru Hraní v roli ducha, kterým si sbíráte zkušenostní body, ale potřebujete minimálně jednu stavebnici k možnosti hraní v roli lovce duchů a to je to, oč tu běží. Vy jste už na hranici s hračkami trošičku staří. Pal to do něj! Jak jsem zmiňoval, městečko Newbury je rozděleno na 8 lokací. Abyste mohli plnit jednotlivé úkoly a zahánět duchy, potřebujete vždy vlastnit danou stavebnici. Chytrý marketingový tah. Jakmile alespoň jednu máte, hra funguje skvěle. Stačí namířit na stavebnici takhle foťák,
tak, naskenovat a scéna krásně ožije. A vy si můžete prohlídnout rozanimované kostičky. Je jasné, že na stole se vám stále nehýbají. To bylo naivní, ale fantazie funguje na plné obrátky a osobně jsem byl fascinován rozpohybovanou sochou, tady v hřbitově, nebo tajuplnou školou a jakou atmosféru to dokázalo vyvolat. Vaším hlavním úkolem je interagovat se stavebnicí, posouvat různé bloky, otevírat tajné dveře, či měnit barvy na klíčových takových kostičkách a tím ovlivnit i aplikaci, která logicky celou scénu neustále skenuje a umí se rozhodovat podle toho, i kde jakou figurku máte postavenou. Plnění úkolů je různé, ale v zásadě jde vždy o to vyhledat ve vaší stavebnici ducha a pak ho porazit. Když ho porazíte, získáte temnou energii, herní mědu, za kterou můžete pak kupovat vylepšení. Jak do hry jednoho hráče, tedy to strašení, tak i vylepšování věcí pro lov duchů. Základní chytání se stane, a teď si nebudeme nic nalhávat, rychle repetitivní. Jenže po každé se děje trochu něco jiného, alespoň o to se LEGO snaží. Otáčením barevných koleček a přestavování určitých prvků si můžete otevřít tu a tam jiný úkol, který vás dovede k odměně. Vždy končí lovením ducha, ale když nic jiného, mít ten hlavní quest je fajn. Tedy najít v každé stavebnici jeden předmět, který slouží jako odměna za splnění všech úkolů dané lokace. Lovení duchů můžete klidně hrát do nekonečna. Když ulovíte ducha po druhé, po třetí, prostě po několikáté, můžete mu zvýšit úroveň ve vaší kolekci a pak si ho vybrat na hraní v roli strašení. To je ta část, kterou můžete hrát i bez stavebnice kdykoliv. Ve hře jinak nelevlujete jako v klasických RPGčkách, ale pokud splníte lokaci, vaší úroveň, zvýší se obtížnost. Jeden lov vám zabere 3 až 5 minut, dětem klidně i 10. Jedna věc, za kterou tleskám. LEGO mohlo klidně některé prvky monetizovat, ale ne. Aplikace je skutečně zdarma. Skutečně veškeré věci můžete získat pouze hraním. Je to férový přístup a už jen fakt, že tam mikrotransakce nejsou, by mělo stačit na metal v dnešní době. Ale já můžu dodat, že nejenže Hidden Side by mělo v příštím roce dostat možnost více hráčů, ale především povolují částečně změnit lokace podle své fantazie a stále budou po skenu fungovat. Protože skenování funguje na základě obrysů, je důležité říct, že velké prvky pak nebudou sedět. Když je vyměníte třeba strom za sochu, takže bych to nedoporučoval dělat, pokud chcete hrát veškeré úkoly v té rozšířené realitě. Ale vzít obě stavebnice a zkombinovat je do něčeho nového samozřejmě lze a vymyslet si svůj vlastní příběh offline taky. Asi už to zapneme. Ukazuje to, že můj fotovoltaický intrometr naznačuje, že jsou tady pravděpodobně duchové. Měla bych to prozkoumat. To je ale zajímavá mapa. Měla bych se podívat do druhého patra. A skáčeme. Tyjo, tady to vypadá jako v nějaké staré učebně. Ty? Ne, ty. Ty po mně opakuješ? Počkat. Ty jsi duch! Jo! Jak jsi na to přijel? O sakra! Jsem tady kvůli tobě! Ne! Teďko tě zabudím! Ale já to jako jak? Ne! Nepřibližuj se k tomu! Ale ne! Já vím! Prstíku, pomoc mi! Co ty děláš? To nesmíš! Okamžitě přestaň! Ježiš, proč jsi přepadla, vole, si po schodech? Snaž se, běž dál, ale mě neunikneš! Myslí na to! Já jdu na hřbitově! Letím za ní. Musím se rychle zkovat. Ještě, že na mě ten pejsek přes bránu nemůže. Andílku, prosím, poraď mi, jak se mám schovat před tím velkým netopírem. Vyhoď kostru. Kámo. Tady se schovám. To je dneska mládež. Ach, ještě mi aspoň zůstal ten klíč. Až ji najdu. Tak ji rozsekám nad svým prcem. Kdo je? Kdo mi řekne? Zlá stany. Kde je ta holka? S divným mobilem a tou hrou, která mě nemůže zlikvidovat. Co ty dělá, Petriku? Hele, já už jsem ti říkal, že jsem se Petrik jako nejmenoval od minulého století. To je jedno, kde je ta holka? Neřeknu ti nic. Čau. Patrik je k ničemu. Okay. A co ty? Anděli, kde je? Víš to? Táhni do hrobu. A co se
jasné, že už jsem mrtvej, já jsem duch. Ale dobře, díky za nic. Tak nic, asi mi unikla. Jdu. Pomoc, nemůžu se dostat ven! Nemělo jsi tam lézt. Já ti říkal, že se ke mně přidáš. Vidíte? Jednoduchý. Ať už to bude tragédie nebo komedie, jedno je jisté. Lego prostě zůstává minimálně u mě na špici, když se jedná o hračku pro děti. Někdo může namítat, že když děti budou běhat kolem Lega a mířit na něj takhle z mobily, že už je to tak trochu moc degenerativní. Jenže doba určuje jiné podmínky. Žijeme v digitálním věku, já vidět jako 9letý kluk rozpohybovanou stavebnici tímhle způsobem, tak jsem totálně bez sebe. Popravdě vlastně jsem totálně bez sebe i teď. Jo, zrovnej se a už to uklid. Ještě 10 minut, prosím. A takový vtipný fakt, Lego si dělalo výzkum a zjistili, že právě propojení fyzického a digitálního světa způsobem, že vás nutí ta aplikace skrz displej telefonu neustále spolupracovat v reálném světě, je vlastně nejen víceméně pro děti neškodnou aktivitou, pak si to vyhledejte, je to hustá studie, ale naopak to lidi inspiruje k odložení telefonu a vyzkoušení nakonec něčeho nového. Nebojte, děcka to stejně budou chtít totálně přestavět. Ostatně, nakonec o tom to má být. S rozšířenou realitou nebo bez ní, Lego je prostě kreativní stavebnice, kterou si může skutečně užít každá generace. A jestli tohle není důkaz, tak nevím co. Ahoj u dalšího videa.